vlastně to je ta obrovská výhoda vrtulníků. Dokáží se přesunout na značnou vzdálenost, v případě Kobry třídí dolet až 510 km. No a tam potom zabrzdí a důkladně prohledají terén, mohou zasáhnout proti těm, kteří jsou a další manevrovací schopnosti budou předvedeny následovně. neuvěřitelný letový režim. F-16 belgického královského letectva a Renault Gretis. Ale přesto třeba podle letounu nebo i podle rukopisu jednotlivých prvků dobrý rozhodčí pozná, kdo právě předvádí akrobatické obraty. Marek Hika nám předvádí freestylovou sestavu, tedy sestavu, která není předem dána, sestavu, jejímž cílem je co nejlépe